protože chceme mír, lásku, štěstí a svobodu. Jiný smysl život nemá. Proto. Nenásilí, co pro mě znamená jediná možnost bytí a žití, to jsem teď řekla. V podstatě se jinak nedá žít, abychom byli šťastní. A právě krásný buddhistický pozdrav, kdyby si všichni lidé celým srdcem a duší řekli ráno, ať jsou všechny bytosti šťastné, tak by byl ráj. Třeba se to jednou stane. Když jde proti mě zlo, tak ho obejmu a řeknu miluji tě. A zlo se tak lekne, že se změní v lásku. Myslím, že to pomáhá víc, když jdeme zlem proti zlu, vznikne zlo. Myslím, že každá aktivita s láskou má smysl. Když budu ráno a usměju se třeba jenom na jednoho člověka, tak to má smysl. Každý pozitivní vysílání do světa má smysl. Ať se stanu v každé době, nyní a navždy, ochráncem těch bez ochrany, vůdcem pro ty, co ztratili cestu, lodí pro ty, kteří plují přes oceány, mostem pro ty, kteří přecházejí řeky, úkrytem pro ty, co jsou v nebezpečí, svítilnou pro ty, co nemají světlo, útočištěm pro ty, co nemají kde hlavu složit a sluhou pro všechny potřebné. Staň se.